Tady by mohl být Petr Jiráček, ano, včas. Rajtoral. Řeší to postupným průnikem. Zatím má dostatek štěstí, aby rozevřel jako konzervu obranu Pioniku. A všechno to dokončil Marek Bakoš svým třetím gólem ve vzájemném dvojzápase. Tak Bakoš už na potřetí se trefil, měl už tam dvě slibné příležitosti před malou chvílí a věřme, že prolomil zatím tu střeleckou smůlu, teď už štěstí. Viděli jsme smutné oči golmana Izraeliana, ale on byl absolutně bez nároku. Měl před sebou v dobrých pozicích hned čtyři borce Viktorie a tady skvělá práce samozřejmě s notnou dávkou štěstí. Ta přeje připraveným v podání Františka Rajtorala. Tak Rajtoralovi se přišel míč do cesty, odrazil se mu, ale potom přešla povačka a ten centr byl už velice přesný. Zvlášť po odchodu Jana Reska Plzeň potřebuje nějakého vyloženého zabijáka, zakončovatele. Rajtoral, Kolář. Zkoušejí si to dávat chlapci do nohy, ještě Jiráček, dávají si přednost, aby opět mohl zakončit Marek Bakoš jako výsostný střelec. Tak výborně si hráči Plzně našli toho hráče, který byl ideálně postaven v dobrém náběhu a Bakoš precizně zamířil k tyči. Samozřejmě je to trošku jiná kvalita, ale napadlo mě to už v průběhu loňské sezony. V tomhle tom je Viktoria Plzeň jakousi českou Barcelonou, chce to dostat lidově řečeno až do kuchyně. Prokombinovat, málo kdy střely z dálky, prostě pokud to jde, tak se přihrává, až se někdo ocitne volný. František Rajtoral opět svým důrazem, tím, že šel za míčem, tak se k němu míč opět odrazil a ten gól prakticky začal u něj. Asistenci si připíše obětavý Václav Pilař. Vstupovat Petr Jiráček. Na hru to je také Čišovský, zajímavá varianta. Ano, on k tomu má sklony a také podporu trenéra Vrby, pokud za něj vzadu zůstane Pavel Horvát. Tenhle ten míč proklouzl pod tělem nešťastného Karena Izraeliana. V závěru prvního poločasu si spravil náladu Daniel Kolář a navýšil skóre na 3-0 pro Viktorii. Tak, takhle jsme si to asi trochu představovali po těch prvních 18 minutách, ve kterých měla Plzeň 3-4 dobré příležitosti. Teď střelila 3 góly, krásná přihrávka pod sebe, Dan Kolář, zaváhání Izraeliana, který snad na chvíli ztratil koncentraci. Ano, tomu se říká stylová tečka za prvním poločasem. Ano, je vidět, že v 19 letech přeci jenom Karen Izraelan nemá dostatek zkušeností na mezinárodní scénu, přestože do té rozměnu dobrá reakce Davida Bystroně ten míč tam proskotačil a nadělává plzeňské obraně vrásky a tady velmi povedený průnik, který má na svědomí, jestli jsem dobře viděl, Malakian. Ano. Hráč číslem 9 Edgar Malakian, to je maličký mráček na jinak rozjasněné obloze nad plzeňským stadionem. Inkasovaný gol, ale samozřejmě nemůže změnit nic na tom, že Plzeň stále má výrazný náskok, vede 3-1. Všem je to škoda, já zrovna jsem měl na jazyku, že by bylo škoda pošremotit si čisté konto, ale Malakian tady předvedl, že individuálně je velmi schopný projít, má krátké vedení. Průsek pro Milana Petrželu. Přesně do nohy na Dana Koláře a jeho projektil si našel cestu na místo určení. Vítězné gesto Pavla Vrby značí, že Viktorka vede 4-1. Krásná včasná přihrávka Milana Petrželi. Skvělý první dotek a první zpracování Daniela Koláře, který si míč rovnou připravil ke střele v takovém záklonu. Vlastně úklonu krásně trefil čistým nártem. Vzorová akce. Tak už je zapomenut ten inkasovaný gól ze 49. minuty. Plzeň si stále hýčká třígolový náskok a má jednoznačně našlápnuto do třetího předkola Ligy mistrů, ale ani tam její eventuální cesta nemusí končit. Chtěl říct, že ještě hezčí by bylo 5-1 než 4-1. Všechno ještě může být. Plzeň na to má minutu 20. Ano, i diváci by si to zasloužili za neutuchající přízeň. A zase Václav Pilář, jako by vyslyšel přání Pavla Karocha a byla to
akce jakoby vystřižená z dílny borců typu Lionela Messiho. Mělo to všechno, co má fotbalová paráda mít. Jona, jsem to chtěl říct, takové zaseknutí pravačkou pod nohu a krátký utažený švih na vzdálenější tyč. Václav Pilař se skvěle také střelecky chytil a myslím si, že mu to pomůže. Ano, pojďme po stopách téhleté výrazně fotbalové etídy z listu Václava Pilaře a je to první soutěžní gól v dresu Viktorie Plzeň. Domácí fanoušci si určitě přejí, aby jich přibylo co možná nejvíce. Nádherná technická střela. Pokud by tam brankář nešel dopředu, tak je vlastně bez šance.